skraček. Ukážu vám další cvik s kombinací zkracovaček. Vezmeme si činky, nebo to můžeme to sami dělat bez činek, zvedeme nohy a nastavíme si buď interval na 20 sekund, 20 sekund, 20 sekund, anebo na počty, co já teď momentálně budu dělat 5, 5, 5, s tím, že první pětka pojedeme skrcovačky k noha, druhá pětka skrcovačky za tělo a třetí kombinace je střídavě. Jo? Takže pojedeme. Raz, dva, tři, čtyři, pět, raz, dva, tři, čtyři, pět, raz, dva, tři, čtyři, pět. Dáme si pauzu a opakujeme to víckrát. Tak se mě hezky. Ahoj.